přejeme mu hodně kolem hudby, aby furt mu to šlo výš a výš. A aby jsme se s ním taky setkali jednou při televizích obrazovkách. Chtěl bych to já dožít, ale už jsme starší trochu, uvidíme. Třeba nám to pán Bůh dá a bude to tak dobrý. Představím vám zástupce prakticky mladé generace, muzikanta, tělem i duši samozřejmě. A musím říct, že teda smykám já, kamero ahoj, to musím udělat to gesto, protože si úplně plně zaslouží. A na druhou stránku už čekám, kdy tady udělal pár těch alb a já jenom ten cituju takhle v rychlosti ten hit. Poslední hitovka. Poslední 2024. Hitovka 2024. No, aktuálně je to album Cenzor, což je jakoby jo, album cenzurováno. Jo, vidíte, no, cenzurováno. Dobré, ale už jsme starší, zase už máme na to právo. My teď jsme zhrnuli jenom ty alba, co má, ty si pusté, ty jsou na YouTubečku. A tady ty nový alba, já už se na ně těším a samozřejmě budeme je mít na YouTubečku taky. A bude to bomba, to vám garantuju, jak tady sedím. Teda doufám, že tady budu sedět, až to bude ta bomba. No, protože si to ten člověk zaslouží a je potřeba si ho pořádně všímat. Je to pan muzikant, to vám tady říkám zase já, pan muzikant, akorát nesou ty správné pramenné vody, aby tekly a pomohli mu v tom. Proto je to škoda, protože on hraje přátelé, on hraje od srdce a to je důležitý. To je velmi důležitý, když někdo hraje od srdce. Veňku, prosím tě, jaký připravuješ teď novinky, jenom zevrubně, nemusíš tam to úplně probírat úplně. Kolik toho chystáš a tak? No, já jsem teď pro tenhle rok jako připravil to album To Cenzor, což je vlastně takový, to mám říct, prostě jako vyblití se prostě a zároveň poukázání na takovou tu situaci, prostě, která byla v minulosti. Jo, kdo sledují, tak prostě vědějí, že v tom roce 2021 prostě přišly ty zákazy, přišly ty cenzury na Facebooku, na YouTube, nesměl jsem nic vydávat, prostě nic nešlo. Jo, a tady to album vlastně na to jako kdyby zvrací tady na tyhle ty věci, co se děly, protože za mě nejsou v pohodě. A celkově jsem to album využil v tom, že je jiný oproti těm ostatním, že ty ostatní měli furt takovou tu myšlenku, jako udělám to hezky, aby se to lidem líbilo. Jo, udělám to tak, aby tomuhle nahrál, jo, abych si trošku jako získal příznivce. A tohle album je přesný opak. Tohle album prostě dává lidem takový to, co nechtějí slyšet. Jo, že možná to bude nejnenáviděnější na album, jako to jsem kdy udělal. Nejvíc otravný a nejvíc ubohý. Ale prostě to album objasňuje určitý situace. Je to vlastně rok mýho života tady v tomhle tom, rok 2020. Konec roku 23 a konec, začátek a až vlastně do současnosti 24. Jo, takže je to takový souhrn prostě těch ročních událostí a kde se za tu dobu prostě stalo strašně moc příběhu. A oni ty příběhy nejsou vždycky hezký, jsou tam hezký. Bys prostě ten příběh tohle všechno mělo se stát, to je aktuální bomba, kterou prostě prožívám do dneška. A věřím tomu, že ho budu prožívat x desítek let, prostě to je. To jsem se vylil srdíčko na x let dopředu. A pak je tady právě jsou tady ty situace, které hovořilo o těch nehezkých věcech, co se staly a uvádí je na pravou míru, protože jak dobře všichni prostě víme, tak na internetu se spekulujou prostě nesmysly. No a lidi dost často dávají jako na takový ty pohledy třetích stran, který o situaci vůbec nic nevědějí. A věří o té třetí straně, místo toho, aby šli jako ke zdroji a zeptali se na fakta, tak vlastně to CDčko slouží jako taková učebnice toho, co se vlastně stalo. No, je to takovej prostě návod na to, jak mě pochopit, to vlastně celá moje tvorba je biografie. Vinko, prosím tě, a když jste mě tady u toho tématu nerozhodili tě ty lidi moc? Neměli by podle mě. Popravdě řečeno, mě rozhodili jako hodně. Jo? Bylo tam prostě, jsem člověk prostě, který trpí určitýma porukama prostě psychickýma a byl tady problém v tom, že mě tady do týhle ty kruchy docela zasáhlo. Jo, protože když člověk prostě čte tady ty nesmysly, tak on tomu časem jako kdyby podvědomě chce uvěřit, protože tím uvěřením si člověk dá prakticky klid, jenomže ta moje osobnost to prostě nepřijme, protože prostě ví, že to není pravda, ví, že to jsou nesmysly, že to jsou žvásty od lidí, kteří prostě nevidějou ty insight, v úvozovkách anglicky řečeno ty informace, co se dělo uvnitř toho dění, jo, a vidí prostě jenom ten obal toho, co je vidět, nezajímají se o tu hloubku té věci. A pak píšou na internet nesmysly, no já si myslím, že každého normálního člověka by to rozhodilo. Když roky buduje značku, která je založena na upřímnosti, na pravdě
a snaží se lidem prostě předávat jenom to, co prostě je skutečnost, jo. A když ty lidi začnou psát tyhle nesmysly, tak to myslím by rozhodilo každýho, kdo bojuje za nějakou prostě pravdu, ať už je to jeho pravda, nebo prostě objektivní fakta, jo. Denku, to já souhlasím, protože to by měli s tebou posluchači takhle přímo z očí do očí si povyprávět jako já a mám názor na tebe samozřejmě kladné, protože vím, že toho srdce, to si řeknem, jo. Ale najdou se takový, že prostě, kdyby se kladivě mlátil po hlavě, řečeno. Oni se prostě v úvozovkách před těma fanouškama, jakoby pravejma, který do té hloubky vidějí, protože kdo mě sleduje prostě furt a sleduje mě do té hloubky, co já vlastně kde říkám a co se děje, tak oni prostě tady ti, co psali ty nesmysly před těma fanouškama reálnýma, tak udělali za sebe naprostý trubky. Jo, prostě oni se tak ponížili a vím, jak jsem to tenkrát sdílal, vím, že nemáš Instagram, ale prostě jsem to přesdílal jako všechno, co se dělalo na Instagram. Jo, a ty lidi, co psali ty nesmysly pod ten status vlastně, tak dostali strašnou bídu. A prostě tam bylo i nenávistní komentáře, já už jsem je ani nezdílel pak, protože prostě zas nechci šířit nenávist, jo? Jenom jsem chtěl uvést věci na pravou míru, jo? A ty nenávistní komentáře, které se jako zastávaly až příliš mě, že prostě to já to třeba na to nebudu vypípávat, nebo nebude se to vypívat, ale prostě, že je tam označovali čurákama, jo? A podobně prostě, tak já jsem to už ani nezveřejňoval. Jo? Říkám to jako, dobře řekli nesmysly, jo? Ale to není důvod k tomu je prostě vyloženě takhle urážet, jo? Takže jsem to některé věci ani neodpověděl. Ale podle vulgáru si poznáš člověka, který to řekl, víš, jaké má charakter, jaké má srdce. Protože tak si myslím, že rozumný člověk takhle by to neřekl. No, tak myslel by si to, ale neřekl. Ten člověk je pod rouškou anonymity, takže víceméně nějakým způsobem může vyjádřit i tu upřímnost. A já mám lidi, o kterých úplně s klidným svědomím řeknu, že ten člověk je čurák prostě. Jo? No. Pokud to ti lidi vidějí do hloubky, tak bych se tomu názoru nedivil, jenom ho nechci sdílet. Nechci to podporovat, tenhle způsob vyjadřování prostě. Jo, taky si rýpnu, taky jsou lidi, kteří úplně bez milosti takhle tímhle slovem označím, ale označím je na základě nějakého nepopíratelného faktu, který opravdu udělají něco, čím řeknou ano, já jsem prostě. Ale takové lidi já nevím, no. Bohužel nejde to, aby se to vyčlenil. Vy budete poslouchat tam, nebo tam máte pivo, tam vám čepují a tady budete poslouchat hudbu a budete se bavit jak všichni ostatní. To asi nejde, že na ty vystoupení. Takže musíte to tak nějak spolknout a je dál. Právě, jo. A tady to CD, to poslední, tak právě stanovilo tu hranici. Jo? Že ono ukázalo, to CD sloužilo právě jako takový formulář, který já jsem zkonstruoval přesně tak, aby se lidi popsali, co jsou. Jo, oni budou prostě tím, jak na to CD zareagujou, jo, může se stát, beru v potaz, že lidi můžou napsat, hele, ta hudba se mi moc nelíbí, je to takový prostě utahaný, je to prostě, není to muša lekáry, já to beru. Tyhle komentáře beru, jsou velmi konstruktivní, já se z nich třeba poučím, ale beru to pozitivně, jo, je to něco, co se mi jakoby snaží pomoct, jo. Ale potom tam jsou ty věci, kdy já si takzvaně jako rýpám do toho vosího hnízda, a nechám tu potrefenou husu, aby se ozval na ten. A pokud on se ozve a začne tam psát nesmysly, tak se automaticky podepsal jako kretén. A úplně na rovinu se podepsal jako kretén ten člověk. A ty opravdu fanoušci si opak veřejně můžou zpracovat. To už nechám na nich. No. Jo, já nikoho nepovádám, ale prostě jenom ukazuju lidi jako ty věci tak, jak jsou. A nechám lidi, ať válčí mezi sebou, protože já se tomu budu vždycky smát. No já si myslím, já si to takový rozumný zasmát se tomu, protože taky malý má stejný nic člověk nedělá. A nevím, jestli by byly plně záchytky, ale někdy možná, jo, v Černovicích, Brně, ale to jsem tak, taky jednou skončil, ale nekudy pasu. Abychom se zasmáli. No, skončili jsme u toho, ty představy, skupina, nový členy a to, takže můžeš pokračovat. Jo, právě po jako dlouhých debatách sám se sebou a jako celkově s těma fanouškama na koncertech, prostě co viděli tu diametrální odlišnost mezi mnou a mýma jako spoluhráčama z kapely, tak prostě jsem jako naznal, že bude na čase Podraz na druhou postavit na úplně jiných členech. Já jsem právě chtěl, aby Podraz nedisponoval jenom Big Beatem. Já vím, že Big Beat je moje, prostě tady ten Big Beat je moje silná stránka. Jo, že prostě mi lidi přirovnávají prostě k Hřihovi a jako beru to jako kompliment, i když mi to kolikrát vadí, protože vlastně jsem upozaděnej tím Hřihou. Jo, ale beru to jako kompliment, protože Hřiha prostě byť je to člověk, jaký je, prostě na lidsko řečeno podle všeho pokrytec, tak prostě nějakým způsobem se stal legendou a ty lidi mě jako
častovali do toho, do tý, jeho pozice. Což je kompliment. Jo, ale já jsem chtěl podraz rozvést do takového žánru, který nikdo nedokáže popsat. Že to nebude metal, nebo hard rock, nebo big beat. To bude prostě svinstvo. To bude svinstvo, který nebude nijak specifikovatelný a album prostě, když se vydá, bude to chaos. Jo? Ale hezký chaos. To znamená, že každý z té kapely teďka, kterou jsem vlastně složil z Vorazu, z kapely Voraz, z těch členů, co hrajou v Vorazu, budou hrát i v Podrazu, tak každý má nějaký svůj jak kdyby vjem hudby a každý má na tu hudbu trošičku jinou. Ono dohromady, když to člověk sloučí, jo, tak z toho vznikne prostě takový něco, co dokáže člověka překvapit během jedné písničky třeba 10krát. Jo, a já jsem chtěl ten podraz, aby ten žánr dokázal popsat ale úplně všechny emoce, které vlastně člověk lze vyjádřit, což Big Beatem nejde. Jo? Big Beatem jde vyjádřit teda dost smutek a vztek. Jo? Ale takový ty pochmurný vnitřní myšlenky, bolístky a ztráty, a nějaký úplně chaosy, který se člověk, co prostě má v hlavě pořádek a nemusí brát žádný léky, tak to asi nepochopí. Jo? Ale zase cílím to na ty lidi s těma poruchama. Jo? Že prostě je žánr, který dokáže popsat bez jediného slova v textu emoční stav. Toho chci dosáhnout s podrazem. Já myslím, že se ti to podaří, protože některý jsi jmenoval tady z podrazu členy bývalý, nebo to, že půjdou k tobě, tak si myslím, že jsou to šikovní kluci, jo. Možná i mě napadá kdo, a to nebudem jmenovat, že samozřejmě, to není nutné, to bych musel si jmenovat sám, kdo k tobě půjde, ale myslím si, že uděláte pěknou muziku. Já to myslím taky, protože vím, že samo o sobě Voraz, ta kapela má krásné písničky, má výbornou tvorbu a hlavně ty spoluhráči, jsou takový, že opravdu, co se jim dá, oni zahrajou. No, jsou, samozřejmě v kapele platí vždycky to pravidlo, že některý člověk má tu písničku rád míň, některou má rád víc, jo, a některou nemá rád třeba vůbec. Je to tak prostě, jo, samotný Kurt Cobain nenáviděl Smells Like Teen Spirit. A nebo se mi prostě jenom nelíbí ta melodie, a třeba po letech si řeknu a já to písničku úplně předělám a začnu hrát úplně jinak, jo, takže. A tak to je dobře, zase dostane nějaký vylepšení, že? Někam ju posuneš tu písničku samozřejmě, vylepší slovama a je to krásný právě na tvoření hudby. A to jsou rád, že děláš a jde ti to a daří se ti to. Třeba právě významný remake, jo, prostě anglicky řečeno, jako to, že vezmeš věc, která už existuje a uděláš ji znova, úplně od znova, tak vlastně jeden z nejpovedenějších remakeů, který se mi povedl udělat, tak byla písnička Hleci svého. To byla druhá písnička Podrazu, která vznikla tady v roce 2014. No, když prostě se předtím zahráli kaťáci, že jo, jenom a takhle. No, než se člověk začal tvořit ty své věci a měl to někde v papírech. A vlastně Hleci svého byla druhá písnička Podrazu. Kecám, první. Druhá byla Podraz právě. A ta písnička byla založena na třech akordech, standardních kytarových akustických akordech. Bicí byly dohromady to dělalo takový amatérský dojem. No, prostě jak kdyby prostě parta kluků, kteří se sezli ve zkušebně něco si zahrát. Ale my jsme tak dřív byli. Já se za to nestydím, my jsme začínali úplně od nuly. My jsme se neslezli jako kapela, už hotoví hráči. My jsme se přišli tři kluci, kteří si koupili nějaký nástroj a chtějí se naučit hrát. A takhle vlastně vznikl Podraz. Jo, že my se spolu naučíme hrát. Jo, a vlastně jsme splodili tady to Hleci svého, která byla taková prostě narážka tak trošku na manželství. A já jsem mu doplnil až tady po skoro 10 letech, co ta písnička jako vznikla, tak jsem mu po 10 letech udělal remake, že jsem mu nahrál znova a přidal jsem text, který jakoby upřesnil, o co ty písničce jde, protože v toho původního textu to moc vědět nešlo. Zachoval jsem určitý pasáže, riffy, vylepšil jsem bicí, přidal jsem do toho jiný zvuk, nahrál se to studiově a ta písnička je jeden z nejlepších remakeů, co jsem jako kdy udělal. A trošku se to kříží s mou představou, že já nikdy nic neměním. Jo, jen co zadám, jedu furt jakoby v těch třech akordech, jedu v tom tempu a říkám, že jako vývoj zastavit. Jo, prostě nevyvíjet nic novýho, dělat prostě furt do kolečka to stejný. Dělám, ale neříkám, že člověk se nezlepšuje a že to zlepšení si nezasloužilo i ty starší věci. Zdenku, prosím, to by nikdo neposlouchal. A nenapádá tě to, že aspoň, že tam máš ty akordy, takový ty kytarový, jak říkáš, akusticky. Já myslím, že si to musíš mít jenom radost, protože my amatéři, jak se říká, nebo amatéři, tak co když si to budou chtít od tebe přehrát, to je jenom dobře.
Ještě jsem se nesetkal s člověkem, který by si moji písničku hrál. Opravdu. Jo, to ano, ale že by někdo vyloženě jako coveroval moji tvorbu, to buď se to ke mně nedostalo, nebo o tom prostě nevím. Jo, ale každopádně ty písničky jsou všechny hrozně jednoduchý. Jo, jo, všechny. Jsou písničky, se kterými mám problémy zahrát do dneška. Třeba konkrétně takový epilog. To je prostě písnička, která měla znamenat jako konec. Jo, prostě bylo to v té nejtěžší životní fázi, kdy už jsem fakt jako váhal nad tím, jestli chci vůbec něco nového poznávat, jestli už to neutnu. A že prostě člověk tady s těma poruchama, který tyhle myšlenky má dennodenně. Jo, a napsal jsem takovou věc, která úplně na rovinu řeknu, to byly náhodné údery do piána. Nějaký prostě melodie, kterou já jsem neměl nic připraveného, já jsem prostě hrál na piano a něco z toho vzniklo. Pak jsem v počítači do té nahrávky dodělal tu aranž, různé takové věci a ve finále z toho vzniklo něco, co považuji za obrovský hit, jako, protože to je pecka. Já bych tady udělám trošku střih a já tu písničku pustím, protože jsem tuhle písničku a tenhle ten příběh jsem přežil a dneska, když ho poslouchám, tak mám z ní pocit, že jsem se znovu narodil, žiju od znova a mám novou šanci na to naložit jako s tím životem dál. Takže děláme tak. A stejně rok za rokem
stojím si za svým výrokem. Jsi otrokem. Co všechno trápí hlavu mou, je to jak nabít zbraň kulkou. Tu dále nepříteli dát a jen klidně a nehnutě před ním stát. Na své čelo hlaveň směřovat, dát na sebe šach i mat. Já jsem tou písničkou strašně lidi zranil. Zranil? Hrozně jsem to snad ne. Zranil, protože ty lidi objevili a ozvali se mi lidi, kteří měli a mají ty psychické poruchy, ale jako kdyby je přehlíželi, jako, že je nemají. A pak mi prostě psali ve stylu, že prostě ty jsi mi úplně otevřel oči, protože já to cítím, vím, že je to skutečné. No. A bojím se, co bude dál. Ty jsi mi tou písničkou zranil, protože jsi mi řekl pravdu. To je takový to vnitřní hlášení. No. Ale já na to odpovídal ve stylu, že buď za to rád, ráda, protože byli mezi tím prostě slečny, buď za to ráda, protože čím díl to nevíš, a čím díl to tajíš a dusíš, tím horší je potom ten výsledek. Takhle to víš a můžeš s tím furt něco dělat. Určitě, jo. Určitě. A ta písnička, takže ona zranila, ale ve skutečnosti pomohla. Jo, ale samozřejmě ten ohlas je, ta písnička je pochmurná, ta písnička je prostě smutná. Jo, je zraněná, je smířená se smrti. Tak to mělo působit. A ty, lidi si poslouchali tu písničku a řekli si, kurva, on je smířený se smrti, ale já ne, prostě. Já žiju dál. A dalo jim to ten impuls prostě, je všechno na hovno, ale já chci žít. A to je právě to, co jsem tou písničkou chtěl docílit. Ne, že bych se loučil, ale docílit tím, aby ty lidi pochopili, co v nich doopravdy je. Aby měli ty emoce nastavené správně. Aby nedělali přetvářku sami před sebou, protože to je největší sebevražda, co může člověk udělat. Ne to, že si hodí lano a nikomu nic neřekne. Ale to, že dobrovolně dusí a ví o svých problémech, ale neřeší je. To je největší sebevražda. Zdenku, já si myslím, že to je jenom dobře. Jo, tady ta písnička teda. Protože i takové písničky musel být na svět, na vrch. Pro lidi, aby slyšeli nejenom to krásné, veselé, ale i to ze života, ty smutné příběhy. A toto se musí taky někomu podat, ať se uleví víc lidem, celému světu, národu, já už to říkám takhle. Jo? Je to krásný a to je důležité. To tě musí hrát na srdci, ta písnička. Proto to dělám. I když je taková smutná. Proto to dělám, protože mně nejde o to, jestli to bude mít 100 000 poslech, a jestli to bude mít miliony poslech, jestli to bude kupovat miliony lidí, je mi to úplně jedno. Nikdy to nebylo cílený na to, aby to hrálo xkrát za den v rádiích a mazalo mi to kapsy. Já jsem měl jediný, v hudbě mám jediný cíl. Abych se ráno vzbudil, v noci šel spát a během dne díky hudbě mohl dělat, co mě baví. To je celý můj cíl. Já nestojím o vily, já nestojím o miliardy, o miliony, o drahý auta, vily a tady ty píčoviny. O nějaký povrchní život. Já stojím o to, abych mohl žít ten svůj klid, o kterým zpívám v tom novém albu. Abych si ráno mohl vstát a věděl, že si můžu jít sednout na terásku ráno, dát si pivo, nikam nemuset jet a dělat si na zahrádce, dělat si muziku a věnovat se přítelkyni a pejskovi a prostě žít tak, jak chci. Nemám přehnaný standardy, chci jenom, aby hudba zaplatila moje účty na celý. A vidíte, přátelé, posluchači, hudba je lék. Teď to tady řekl Zdeněk jasně a stručně. Hudba je lék a je to život. Když je hudba, člověk je spokojený a jinak se může, a i když má problémy, ale prostě hudba je lék. Hudba léčí i zraňuje, ale zranění od hudby je začátkem léčby. I s takovýma písničkama se musí na svět. Víš? Mě jde právě o to, že když se zpívá smutně, dneska prostě žijem v době, kdy se lidi chtějí bavit. Kdy lidi chcou jít radši, budou stokrát dokola poslouchat pohodu, budou stokrát poslouchat na sever, budou stokrát poslouchat na Loudámu a prostě takový ty zábavové věci, u kterých oni si dají pár piv. A já se na ty lidi nezlobím, protože já jsem vlastně to stejný a já si mile rád zajdu na dobrou zábavovou kapelu, kde si poslechnu Kabáty, kde si poslechnu prostě tady ty známý pěkný věci, které prostě na tom prostě v té branži jsou z minulosti, ať už to je prostě Chuck Berry, ať už to jsou Status Quo, Deep Purple, cokoliv, tady tyhle zábavové kapely, které hrajou tyhle ty ověřený funkční hity. A já si u toho dám pár piv. Já se u toho trošku zruším, jo, ale pobavím se. Ale vím, že tím nic nezískám. Jo, získám tím kocovinu,
a získám tím to, že si řeknu jo, včera jsem se pobavil. Ale jako do života mi to nic nedá. Pak jsou tady koncerty kapel, na který chodím absolutně střízlivě, ani to blbý pivo si nedám. Jo? A já bych mluvil o Vorazu, ale Voraz hraje ty zábavy, takže na ty zábavy taky se chodí člověk opít, i když hraje. Jo, prostě nebaví tě stokrát hrát burlaky a podobně, když tě ta písnička nic neříká. Takže ono nějaký pivo trošku občas pomůže to překonat. Samozřejmě se mi stalo, že jsem se napil víc, než jsem chtěl, a pak to taky tak znělo. Jo? Myslím si, že každý hudebník tohle musel prožít, že prostě člověk, já jsem dbal jako na zásadu prostě jako nechlastat před koncertem, ale to platilo v Podrazu. A jako, když jsem hrál kdekoliv jinde, tak jsem si prostě nějaký ty pár piv dal. No, ale není problém pít, ale je problém prostě, když to pak začne zasahovat do té muziky, už to člověk neovládá. Jo, je to taková jako symbol, že je něco jako špatně. Jo, ale kdybych šel na koncert prostě skupiny Voraz, dám si pivo, jedno, sednu si a budu, nebudu skákat, nebudu dělat bordel, sednu a budu poslouchat ty příběhy. Protože z každého toho příběhu beru inspiraci do svého života, učím se a prakticky ta hudba mi pomáhá léčit bolístky a současně mě připravovat na věci, co se mi stanou. Jo? Protože hudba neučí jenom to, co je teď, jo? Ale může nás varovat před těma věcma. Jo? Může nás varovat před před podrazem. Například. A je to hezky řečený. A to je právě ten vortivní hudby, že se snaží lidi, když už se do průsledu dostanou, aby z něho uměli vybruslit a otočit to ve svůj prospěch. Ale mám i písničky, které lze tomu, díky ním lze tomu podrazu nebo ten průsledu prostě předejít. Jo? Dávat, hlídat si ty některé okolnosti, co se kolem dělá. Je mi jasný, že lidi jsou umělo podrazit a pak s tebou si dokonce dají i pivo někde, že to je starý známý. Takovou zkušenost mám já trošku, ale děláš dobře. Je to tak? Dívej se do, na vrch, dívej se na hudbu, dívej se tady na přítelkyni, protože máš perfektní přítelkyni. A prostě, když jde někdo kolem a dělá takový ty pompičky kolem tebe, víš, tak to si nevšimne vůbec. To mě právě fascinuje úplně nejvíc, že ty lidi... No oni to zuří, jo, to je pravda. Oni na internetu blijou nesmysly. Pak nemají problém s tím za tebou přijít a podat ti ruku, pozvat tě na pivo a dělat, že jsou strašní kamarádi. Nevím, proč to dělají, ale je to jenom, já si jenom v duchu řeknu, jo, tak ty jsi dobrý kretén. Evidentně tě tlačím kamínem v botě, protože jinak bys vůbec neměl potřebu mě zvat na pivo. Opokročil bys mě a dělal, že neexistuješ a radši by se zběhl a vůbec se mnou neměl nic společného. Zdenku, a to je v povaze, to jako... Prostě ty lidi musíme nechat taky žít, protože je to lidské tvor, ale je to hrozný takový. Vy měli mít svůj tábor nějaké hudební, myslím samozřejmě. A tam ať se prostě vyblnou tady. Celkově. Jo, takže. Ale to já jsem byl v posledním videu. Nemáme tu sílu. Já jsem v posledním videu dostal jednu strašně zajímavou otázku. A ty jsi pak na ní navázal, když jsme spolu komunikovali naposled. A to bylo ohledně toho, jestli Podraz na druhou nevnímám jako propagandu. Říkám ne, protože propaganda závisí na subjektivních názorech a na tom, co si člověk myslí, že je dokonalý, ale tam furt to slovo myslí. No, není to založené na nějaký altruistickým dobru nebo jasný, na nějaký pravdě. Jasný. No, takže já lidem nevštěpuju nějaký svoje názory. Já se celkově kamkoliv přijdu nevyjadřuju svoje názory. Jo? Já jsem známý tím, že nemluvím v názorech. Jo? Já můžu říct, a já si ani nevybavím příklad, koho bych, jako, jaký bych měl mít názor. Sice by měl být nějaké u člověka, my se bavíme se furt o hudbě, v životě to si musí člověk už pořádat sám, ale v té hudbě přece tam je takový kolektivnější, víš, takže tam by člověk měl trošku dávat pozor, s kým hraje a s kým to a kdo je falešné za zádama. Já to taky nemám rád, takže s tím úplně souhlasím. Ta hudba právě. To jsou nebezpeční lidi. Ta hudba hrozně vyjádří to, co se děje i ve světě. Jo, u mě byl vždycky bylo založený ten jako... Že já jsem hudbu a život moc nerozlišoval. Jo, já to beru, že to je jedna kolej prostě a že co se stane v životě, se promítne v hudbě a naopak. Jo, že když bude dobrý koncert, budu mít dobrou náladu doma, lidi mě potkají, budu rozsvícený jak vánoční stromeček, budu zářit. Jo. A prostě jedno koresponduje s druhým. A když se člověk nějakým způsobem dělá tu hudbu tak, aby korespondoval s tím životem, tak už prakticky jenom rozlišuje mezi těma jako lidma, co ho mají rádi, co ho nějakým způsobem poslouchají
berou a lidi, kteří mají právě důvod jako vyjadřovat názor. A ten názor většinou, tím názorem se většinou právě podepíšou, že jsou absolutně hloupí. Jo, protože prostě pak na ně člověk vytáhne fakta, věci, jak se staly, události, podpisy, všechno možné, fotky, screenshoty, jo. A lidi, ty neinteligentní lidi na to jediný, co umí dát tlačítko haha. A neznají odpověď. A neznají nic, nevíjou, co mají říct, tak dají haha. Protože naprosto došla debata. Jo, nebo si myslí, že ti tím jako zesměšněj, když na tom Facebooku dají to haha. Jo, já říkám, že to je tlačítko neinteligence. Jo, že když řekneš nějakou pravdu nebo nějakou prostě nějakou informaci, já nemluvím o názorech, mluvím o informaci. A někdo na to dá haha, tak prostě se podepíšeš, ano, ty jsi kretén. Jo, prostě sorry. A dál jako neodpovídám na to, protože to nemá cenu, protože prostě hluchýmu neřekneš, prostě hluchýmu slovama nevysvětlíš. Jo, a blbcovi je to ještě možná těžší, jak s tím hluchým, protože tomu hluchýmu můžeš dělat nějakou znakovou řeč. Ale tupcovi nevysvětlíš, ani kdybys mu polenem probil hlavu. A já právě chci ve svým okolí, a chci, aby moji fanoušci byli jenom chytří. Aby to nebyli hlupáci, aby to nebyli pokrytci, aby to nebyli prostě primitivní lidi. Aby viděli souvislosti, aby měli empatii, aby znali, prostě aby byli altruističtí, aby byli empatičtí. Toto je můj fanoušek. A pokud tyhle vlastnosti ten člověk nemá, tak mým fanouškem nikdy nebude a být nemůže prostě. Zakládám si malou skupinu lidí, ale správně. Mlinku, to jsou fanoušci, kteří si prostě musí oblíbit. Ti dotyčí toho dotyčního muzikanta, jako ty a tebe a to. Jako člověk, vím, co je, ne jako hudebník. No, vím, co je v tobě, jo, už jsme pokecali dost a od srdíčka, dámy a pánové, od srdíčka jsme spolu hovořili se Zdenkem. A i z více pivova. No to asi někdo potřebuje, já ne, ale to, a jinak jako si myslím, že takové je život. Je tvrdé dneska, takže člověk musí si vážit kamarádu, který má. To je bez debat, že? Na to nic nezměníme. A my se hlavně bavíme teď o té hudbě a prostě nesu sám, kdo ti přeje, aby zase to tak šlo a aby konečně vás někdo pořádně zvětšnil někde, zveřejnil, protože si to zasloužíte. Takže co proto děláte s Partyho teď? To je taková otázka na tělo. Tak aktuálně teď, zrovna v tuhle chvíli, Partie ještě jakoby není součástí toho tělesa. Oni už jsou jako oficiální členi, protože sami řekli, jo, my s tebou chceme hrát, my budeme v podrazu. Tak jsem jako přidal jako člen. Yeah. Ale zatím prostě ještě tahle sezóna jakoby neskončila, takže se zatím nic nebuduje a zatím jedu solo. Zatím jedu sám prostě. Yeah. V tom podrazu zatím budu sám. A popravdě jsem pro tenhle rok možná už vyčerpal myšlenky, emoce, protože už teďka zrovna nevím, o čem psát. No, teď budu mít takovou pauzu, kdy zase budu jenom sledovat svět a sledovat příběhy, co se kolem lidem dějou a o nich potom psát. No. Tak stejně, na to máš právo si dělat hudební prázdniny, skladatelský, to se nedá nic dělat, to člověk nemůže celý rok přemýšlet jenom a psát, že? Tak když si to člověk veme, tak já vlastně chrlím každý rok něco. Každý rok, já mám vlastně, u mě album je vlastně vždycky takový jako souhrn toho roku, co se mi v tom roce stalo, příběhy, které jsem prožil a který jistě prožili i ti posluchači. No a buď tím příběhem je na něco připravím, nebo jim něco vysvětlím, nebo je před něčím varuju. Jo, a vlastně to je všechno. Jo? A pak jsou i písničky, kterýma prostě si jenom vyleju srdíčko, jsou spokojený, šťastný, no s touhle a s touhle věcí, s tímhle tím člověkem. To je krásný náhodou, takový písničky. Jo? Aby jako nezapomněli, že ta naděje pořád existuje. No, že to není jenom takový písničky, který člověka rozveselí, jo, připomínalo něco, nějaký zážitky. Já mluvím teď z hudební sféry, no, furt, jo? Jasný. Protože to jsou pro mě, já nikomu sát nebudu. Ale myslím si, že takhle to má být. A to děláš dobře. Já si myslím, že zrovna v téhle uspěchané a prolhané době by lidi měli vědět, že i pravda může být příjemná. Jo? Nejenom, samozřejmě drtivá většina pravdy není příjemná, je hnusná, je odporná a lidem se z ní prostě dělá zlé. Jo? Ale existuje i pěkná pravda. Jo? A o tý je taky potřeba mluvit. No vlastně, je potřeba, ale myslím... Aby lidi nezapomněli, že se nedělou jenom hovna, že prostě ten svět není jenom zlej, ale že jsou i krásné věci tady prostě. Já bych nechcel zabředl do politiky, víš? Když umluvím o té pravdě, to bychom se tam dostali za chvíli. Už to tam směřuje do té politiky, cítím to už od předchozího toho. Během dvou minut, a to já nechci, prostě já jsem
přišel, aby jsme si pokecali tady o hudbě a o těch jak ti to jde, jaký máš úspěchy, jak se šikovne. Prostě jak ti dár naložil a do tvýho těla prostě tu sílu, ty muziky a to umění toho umu a tak dál. Mm-hmm. Proto jsme si přišli pokecat. Au. Dejko, že co? Já ten dar, nebo jestli to můžu tak říct, no dar, samozřejmě. Jo, jako já se ho nesnažím zneužívat nějakým způsobem jako pro slávu nebo tak, protože kdybych chtěl a byl taková ta typická prodejná ludra, která prostě je že teďka na tom internetu, v té branži strašně moc, který jsou prostě pak pokryci, nebo co jim slávu zařídí tatínek, jo. Víš, prostě jeden nejmenovaný s... Jo, takže... Prostě, kdybych chtěl být, tak, kdybych byl takováhle ludra, tak se k té slávě dostanu během pár dní, jo, vím jak na to, ale prostě ze svýho svědomí a ze cty, jak to mám říct, jako z úcty k sám k sobě a ke svýmu charakteru, nejsou schopný, jo, prostě nedokážu touhle cestou jít, jo, radši půjdu tou, prostě poctivou být nedoceněna. No já si myslím, že bude jednou doceněna ta cesta. Já tomu věřím. Já jsem tě poznal a už jsem taky v životě, co jsi zažil, prožil, že za svůj život, jak jsem, řekněme, těch 15 začal vnímat 14 tu hudbu a to a chodili jsme po ty hudby, tak vím, o čem mluvíš, takže pokračuj dál. Takhle, jestli moje písničky nebo hudba pomůže nějakému člověku a že vím, že ano, jo. I kdyby to mělo pomoct jednomu člověku na světě pochopit, že ten svět jako se dá žít, i když je hnusný, najít si v něm to hezký, kdyby to jak jednomu člověku na světě pomohlo, tak to stojí za to dělat. Jo. Protože prostě pořád je to lidský život, pořád je to něco obrovského, že každý život má smysl, byť jsou lidi zlí, jsou lidi hloupí, jsou lidi prostě pokrytečtí, ale každý má nárok na to se napravit. Myslím si, že každý může chybovat. Jo, a ty písničky mu tu chybu třeba můžou ukázat a můžou mu říct, že já jsem vůl, já jsem to dělal celou dobu blbě. Tady je to takhle správně, udělám to tak, on to udělá, třeba mu to vyjde, pak si řekne, kurňa, teď mě ta písnička pomohla. Jestli takovýhle člověk existuje, já vím, že ano, tak to stojí za to dělat. Určitě ona pomůže někomu, neboj. Z písniček se dá hodně vyčíst, neboj, Zdenku. A každý si prostě vybere ten začátek, střed a ten konec ty písničky, jak mu bude vyhovovat, jako v tom dobrým, myslím, ne? Samozřejmě. V nějakým podrazech, to nemám rád podrazy taky. Takže, ježišmar, já jsem se teď dotkl tvý skupiny. Podraz. Já nemám rád podrazy a proto se jmenujem Podraz na druhou. No, tak je to dobrý, tak si rozumím. Tak pokračuj, já ti neskáču do řeči. Já jsem všechno řekl. Já jsem vyjádřil ten... tu emoci, co chci, že chci prostě oslavovat lidi, kteří vnímají, kteří vidějí, kteří cítí a kteří mají nějakou inteligenci a nějaký srdce. Jo, protože bez toho srdce a mozku tyhle dva orgány spolu musí korespondovat. Jinak to nemá prostě cenu. Jo, a že většina prostě dneska ten svět je hrozně povrchní. Vnímá se dokonalost hudby, vnímá se dokonalost pentatonika, vnímá se harmonie, jo, ale prostě podstata. To už prostě najdeš u skálních lidí fakt jakoby hodně hluboce přemýšlejících lidí, kteří mají prostě nějakou inteligenci na to, aby to pobrali. Jo, takže ono i k té poctivé hudbě patří prostě inteligence. Ať už to člověk chce nebo nechce slyšet, potřebuješ buňky k tomu to pochopit. A prostě, kdo ty buňky nemá, tak napíše hovno prostě. Jo. Napíše Zdenku, nesmysl. Zdenku, takže já to zhrnu takhle. Já ti děkuju za pokec. Jo. Zhrnuli jsme to hodně. Lidi určitě pochopí o moře věcí, co jsi tady řekl, i hudebně, i názorově. A ať se ti daří a ať prostě se dostaneš, kam na to máš. A já vím, že to máš hodně vysoko, tak ti držíme palce. Všichni, děkuju. Posluchači, včetně mě, Zdenku, všechno, ať ti to vyjde. Já se budu snažit dělat, řeknu tomu asi jedinou věc, nebudu nic měnit, budu pořád do kolečka hrát tu muziku, co mám rád. A zpívat věci tak, jak jsou. To je celý. Nic víc k tomu nemám. Každopádně děkuju. Když to někomu pomůže, tak je můj úděl splněný. Určitě. Já to nevěřím. Celý. A když to vydělá na bydlení, na jídlo a na život, tak je satisfakce u konce. Dokončena prostě. Já si to myslím taky. Nepotřebujeme miliony, stačí, když přežijeme. Tak nějak.
Takže Zdeňku, moc krát ti děkuji za rozhovor. Taky bylo to... Byl plodné pro mě hodně a já doufám, že pro posluchače taky a ty tvoje příznivce hlavně, aby chodili na ty koncerty, protože o něco přichází. Jo. A když ne, tak jim doporučuji, jestli fakt vezmou sluchátka a poslouchají tu hudbu. Tam teprve poznají, co je hudba. I na Španělku, na písnička, která je zahraná srdcem, a nahraješ mu na telefon takhle, chlapa, co hraje na Španělku a zaspívá i srdcem, tak nebude v těch sluchátkách znít nějak úžasně, nebude to prostě nahrávka z telefonu, ale poznáš, že to je srdcem. A na tom já si zakládám. Kašlu na nějaký dokonalosti v těch nahrávkách. Já tam třeba nechám i chybu. Já při nahrávání udělám prostě nějaký přehmat nebo nějakou blbost a já to tam nechám. Je to autenticky. Je to prostě lidská tvorba a je potřeba vnímat i to, že člověk dělá chyby. Jo? A i ty přehmaty některé, pokud teda nejsou nějak drastický, samozřejmě se dá všechno vždycky přetočit. Jo? Ale pokud mi někde uteče hlas, nebo když jsem zpíval toho Freddyho, tak mě tam prostě, jsem byl nachlazený, během toho referendu mi tam spadl hlas. Jo? Úplně se ztratil, přestal znít. Já jsem to tam nechal. To je autentický. Konec konců ten Freddy taky, když zpíval na těch koncertech, kolikrát tak to znělo, prostě byl nachlazený nebo měl problémy s hlasivkem a nedalo se to poslouchat. Ale je to autentický. Prostě to tomu patří, je to lidský. Autentičnost je tam důležitá, to je pravda. Na to je nejzákladnější stavební kámen, být autentický, být pravdivý, být skutečný. Na nic si nehrát. Já si to myslím taky, Zdeňku. Proto nechám nahrávce chybu, nechám tam falešný hlas, nepoužívám autotune, což je prostě takový ten procesor nebo program, kterým vlastně si jakoby vydokonalíš zpěv, jo, že já popravdě jako nevím moc, jak se to dělá. Jo, ale nějakým způsobem falešný zpěv proměníš v absolutně dokonalý zpěv, jo. Takže tohle taky nepoužívám, jo. Prostě nechápu to tak, když si poslechneš rádio, tak v každý písnice to uslyšíš. V každý písnice uslyšíš autotune, uslyšíš digitál, uslyšíš hudební podvody takzvaně. Ale oni musí, aby to bylo takový... Protože to je prodejný. Protože jo, pro běžného konzumenta, který hudbě nerozumí a spolíhá jenom na to, co slyší, být je třeba úplně hluchý ten člověk, nemusí mít hudební sluch, ale nějakým způsobem člověk vnímá prostě herce, vnímá prostě harmonii a tak dále. A pro toho člověka je to uspokojující, ale to, že je to úplná kravina, to na to už třeba ten člověk buňky nemá. No, proto je tady pro ty konzumenty prodejná dokonalá muzika absolutně ohovně. Proto vím, že s rádiama a s nějakýma velkýma mezinárodníma akcema nikdy nebudu mít společného, protože prostě neumím hrát hovna. Nebo ohovnek. Jo, prostě ani se s tím stotožovat nechci. Loni jsem odmítl nominaci vůbec na Zlatýho Slavíka. Prostě jsem oznámil svým fanouškům, že si nepřeju, mě tam nominovali a že pokud nějaký prostě umístění získám, že chci, aby bylo anulovaný. Prostě nechci se vůbec současnit téhle soutěže, protože víš, co tam je zač. No. To je armáda přeživcích za to táče. A těch, co na tom vydělali na té době a postoupili dál, anebo těch, co se zodpovědně držejí těch, co na tom vydělali. A nebo mají bohatý tatínky. Tam není nic, nic autentického. To je prostě přehlídka, to je jak divadlo. Tam nikdo nehraje svou vlastní duši, to jsou všechno masky. A něčeho takového prostě se účastnit nechci ani na papíře. No, jestli mám něco hrát, bude to prostě ze života, bude to srdcem a každý ten příběh budu muset prožít. A když ho zaspívám na tom koncertě, prožiju ho znova. Když je smutná, já si zabrečím na tom koncertě. Já nemám problém, když zahraju písničku, která mě před 20 lety zlomila jako děcko. A já ho zaspívám prostě, nebo ne písničku před 20 lety. Jakože příběh napsaný před 20 nebo napsaný. Co se stal před 20 lety a já jsem ho třeba po letech napsal, když ho zaspívám třeba teď, já u něj uroním slzu, mě prostě dojme nebo mě no, jak... Tak to je dobře. Protože ho prožiju znovu. Protože máš srdíčko. Protože to ne... Máš srdíčko, to je... A jednak to není text, ale opravdu prostě příběh. A je to úplně stejné, jak když člověk natočí vzpomínkový video, tak natočí vzpomínkovou písničku. A tu písničku pokud neprožiješ, tak na ní nemůžeš zatleskat prostě. Jo? Je to všechno o emocích nějakých, schovaných. Zdeňku, já bych to už tak nějak uzavřel. Já ti moc děkuji, že jsme si fakt pokecali. Jo? Taky. Ať se ti fakt daří, ať to dotáhnete daleko. A myslím si, že to dotáhnete, to už jsem říkal jedno, a teď jsem to zopakoval. A drž se a budu furt při tobě. Budu furt při tobě, protože vím, s kým mluvím. Takže drž se a já jenom ti budu fandit, když někde pojedeš, já nebudu moc, tak to budu dělat a fandit ti z celého srdce.
A to je přesně to, co si nejvíc vážím, aby to takhle fungovalo. A přesně ty lidi, jaký jsi ty, prostě, který mají nejenom mozek, ale i to srdce a mají inteligenci nastavenou na nějaký rozumný výšce, prostě vysokou, tak prostě od těchto lidí čekám, kteří jsou jako ty, že budou rozumět a budou mít stejný postoj jako ty. Pro tyhle lidi to cílím a pro lidi jako seš ty, já cílím svůj obsah. Jo. A to je prostě celý. Takže my se s váma asi loučíme. Jo, loučíme se s vámi a já myslím, že to bylo dost potřebný si takhle pokecat, zde nech trošku vykecat s prominutím, že? Tak, protože jo, to, potřeba si ulevit tělu, že? Je to pravda. Protože je přetížené, že hudba a tak dál a tak dál. Utlačování emocí je vždycky největší průsob. No to, musí to ven, šlo to ven, tak já myslím, že, že vás něčem pobavíme, no. A uspokojíme, no. Takže kdo se chtěl něco dozvědět, tak se to pravděpodobně nejspíš dozvěděl. A zbytek můžete psát na Facebookové profil Zdeněk Janžák, jsem tam jediný ověřený profil. Takže jakýkoliv dotazy o mě, o podrazu, směřovat na mě, protože obsahy třetích stran můžou být zkreslený, jak jsme si tady už popsali. Takže se s vámi loučíme a mějte se krásně. Tak čau. Ahoj.